My jsme vstoupili dobře do utkání, do zápasu, měli jsme tam náznaky nějakých breakových situací po chybách domácích a hned vlastně z začátku se nám povedla akce, kdy Honza Kovář nás poslal do vedení. Myslím si, že v prvním poločase to bylo vyrovnaný, myslím, že o jednu branku jsme asi lepší byli. Golman nás podržel v jedné šanci soupeře. Druhý poločas už jsme počítali trošičku, že domácí asi přidají v tempu, možnosti si vypracovali, ale hrozili víceméně ze standardních situací, které se nám podařily odbránit. Povedlo se nám dát na 2-0. Druhou půli jsme byli pod tlakem, ale ustáli jsme to a jsme spokojení s tím, že odvážíme tady odsud 3 body, protože domácí nemají špatný manšaft a to jejich postavení v tabulce je naprosto zasloužené. No tak dneska teda na těžkém terénu jsme narazili na velice kvalitního soupeře, s kterým o jeho kvalitách jsme věděli a připravovali jsme se na to, ale bohužel jsme zápas nedotáhli do vítězství ani do remízy. No. Tam jsme po naší hrubé chybě dostali gól na 2-0 a už jsme to těžko jsme to stahovali. Takže bohužel mrzí nás to, prohráli jsme doma 2-1. Vlastně přijeli jsme sem pro 3 body, ty jsme získali. Pomohl nám dobrý začátek, kdy jsme se vlastně dostali do vedení 1-0. A jinak to bylo asi vyrovnané utkání do nějaké té 70. minuty. Potom vlastně nás soupeř zatlačil a naštěstí jsme to ubránili i s nějakým štěstím. Tak utkání bylo těžký, hráli jsme s třetím mužstvem tabulky, byli na tom fyzicky dobře. Byl těžký terén, takže velmi těžký utkání. První gól jsme dostali vlastně v 6. minutě, kdy jsme viděli offside systém, který nevyšel. Potom jsme marně se s nima prali jsme se furt, vlastně de facto celý zápas. Do 70. minuty vlastně to byl takový rovný zápas, pak jsme začali tlačit, ale bohužel jsme jenom dali jenom jeden gól a to nestačilo. Ten první gól, já jsem to měl celkem jednoduchý, obrana Admiry hrála na offside systém, snažili se mě tam dostat do toho offsideu, naštěstí jsem si to pohlídal, dostal jsem tam pěkný balon od Chvátyho a pak už jsem to měl jednoduchý. Tak nevím, jestli smůlu, je to kvalitní soupeř, to bych neřekl, že máme na ně smůlu, prostě dneska jsme neprovali dobrý výkon, od začátku jsme vlastně dotahovali náskoky, které měli a to je pak vždycky těžký, když na takovém terénu, když prší, je to silový soupeř a vlastně musíte vymýšlet. Teďka to vidíme tak, že na jaře 2 těsné prohry, první s Žižkovem 2-1 a teďka 2-1 doma s Čavkou, tak samozřejmě jsme rádi, že jsme držíme nahoře pořád, ale rádi bychom samozřejmě pořád vyhrávali. Že? Soutěž je vyrovnaná, každý zápas v každém kole se samozřejmě to postavení mění, ale je to dobře, je to určitě zajímavý pro lidi, stačí v podstatě 3 zápasy, aby nám nevyšly a motáme se v Turánu někde v boji o záchranu. Ty mančafty jsou vyrovnaný, kvalitní a dneska to byla ukázka, my jsme udělali jednu chybu a hned jsme byli potrestaní, takže ta kvalita tady je samozřejmě.